minulém videu jsem se dočet, že máte nějaký problém s mojima vlasama, tak já jsem se takhle jako rozhodl dneska tak jako trošku skrýt, abyste neměli problém s mojima vlasama. A má to i svou výhodu, že se ke mně nedostane ten skurvený kringe, takže to je tak jako 2 mouchy 1 ranou. Ne, já budu dneska jak Peťan Games, tak pičo, ukážu vám šiltovku, pičo, Peťan Games a dneska jsem já tady, dneska tady budu dělat Peťana ze sebe. Čus kundus, zdraví tě Hagi Games u dalšího videa. Pičo, proč to mám na té palici, kurva? Fakt jak odvěbaný. Já si tu kapucu nechám, protože vy, pičo, máte problém, vole, s mojima vlasama, tak se na ně, jo, tak se nedívej. Dívej se na ty vlasy, to je co? Pojď mi prdel, vole. Dneska další TikTok cringe, protože minulé video se vám velice líbilo, minulý TikTok cringe se vám velice líbil, tak jsem se rozhodl dneska tady udělat opět ze sebe píču na internetu. A udělat píču na internetu i z ostatních lidí, protože toho kontentu je tady privela. Minule jsme nezabrouzdali dost hluboko, skončili jsme tak na krajíčku, takže dneska se tady mrkneme na zbyteček. Šup, máme tady, vole, český cringe, klasika, minule jsme byli český cringe gay, tak teď jsme český cringe, klasika cringe. Já si to sundám s dovolením, protože na to vidím úplnou píču na ty videa, nasadím si svoje glasses, sundám si, vole, tu omeletu z hlavy. Tak a můžeme jít na věc, pičo. Máme tady pár a hned ze startu, dívej, Mína tady Mína, krásné, tak na to se hned můžeme podívat, klidně z fleku, pojď, ukaž Míno, ukaž. A to je všechno. To bylo celé, to je jako, to bylo celé a mě docela, jako lidi, jako to jsou lidi, kteří za to dostávají zaplacené, že dělají víš jak, a to je prostě, ne, já už nebudu se o tom bavit, už jsem to řešil, pičo, 100krát a už o tom nebudu mluvit. Já jsem jenom chtěl poukázat, že prostě za to mají zaplacené ti lidi, za toto. Ne, dobré, klid, nebudem to řešit, nebudem. Dívej, tady je sportovec nějaký, kluk s kamením. Jo, to je ten, ano. To je ten, jestli si pamatujete, ano šéfe, kluka, co si přišel hrát s kamením, tak to je on. Já jsem si přišel hrát s kamením. Já jsem si sem přišel hrát s hospodou. Hezky chudou, ale když mě paní muza políbila na čelo, rozhodl jsem se skoncovat jí z nudou. Kluk, co si přišel hrát s kamením, to je hodně smutné, jako když se v životě proslavíš jednou věcí a musíš to celý život všem ohrávat dokola, že já jsem ten, co před 12 rokama byl u Polreicha, to jsem já, no ahoj. No ty píčo, se zabij, ne? Třeba, klidně, co ty píčo, co to je? Kámo, ten špek je nejvíc, to je teda, dívej. Blup. Prostě tady. A ještě ho mají zakroužkovaný, tady dívej. Co to píčo má za význam toto jako? Dost dobrý jako, ukaž, tady chci vidět. To budou nějací tvrďáci. A to je holka nebo kluk? To vypadá jak můj spolužák ze základky, vole. Shoutouts, tu Radek. Děvčata, já asi nechci kisses od vás, nechci, děkuju, to není nutné, jako víte co, dejte si spolu kisses mezi sebou, ale já asi nechci, jako, díky moc, ukaž to je co, ty vole. To je jak já, kámo, tež taky pohublý, tež takový jako 10 kg s botama, to je můj anorektický bratr toto. Dobré, to není můj bratr, já zapírám toho člověka, to není můj bratr, to není ze stejné mamy jak já, to jsem nikdy neviděl, to není možné, to není on. Pičo, zas toto, kamo. To opět se vyhnu obloukem. Tu už jsme viděli, to je ano, to je hvězdička. No, ukaž toto. Klarizek. Tati, my s tebou nesmíme mluvit. Ano, tati. Jak to? No, maminka nám to zakázala. Ano, tati, maminka
Holka nám to zakázala. Fakt? No to snad ne. No, už to tak je. Ty vole, to je špatné, jako hodně. To je jedna z takových těch holek, která má doma kočku, pičo, a strašně se těší, až bude mít děcko prostě, a pak to děcko bude všude ukazovat. To je zase, vole, zpívající mrož, to jsme viděli minulé, vole. Taky dobrý děda, mám tě rádek svíčkovou. Kož Feli, vole. Feli. Je to Feli? Je to Feli. A do tebe jsem blázen. I když jsem sám, na tebe myslívám. Jako jo, dobré, no. To jako, když máš tak rád svoje auto, je to v pořádku, ale když to je Felička, tak nevím, bych možná trošku zapřemýšlel. Že to bude nějaká hvězda, vole. To bude nějaký striptease. Vzpomínám na tvých 1000 polibků v hlavě mi... Vsadím 5 kilo, že ta holka je lesba. 500 korun, klidně z fleku. A vyhrál jsem, protože mi je dáte. Ty pičo, Fortnite, Dances, pojď. Ne, to není Fortnite. To je, nevím. Ukaž to, tady lezu špeky z gatí, dívej se, to ani nemohla zapnout, tu garáž, vole, jak je tlustá, jak je špekatá, koupila si o číslo menší rifle a nemohla to ani zapnout, kamo, protože prostě má taky špek tam. Posedlej kozama, posedlej prdelí, posedlej nohama. Posedlej špekama. Fuj, nedělej to, fuj, nechci vidět tlusté bachor, nechci, děkuju, dneska ne, fakt ne, dneska to nemám náladu na tlustý břuch, ty pičo, provazochodec, nechci vidět, ukáž, to je co? Všechny dívky jsou květinky, maličké i maminky. Ty, dobrý milovník je to, ten bude jednou, to je borec. Já také udělám, také přispěju do diskuze. Všechny dívky jsou květinky. Malé i maminky. A pobodal jsem se na nose, pičo, to nebyl moc dobrý nápad, no nevadí. Tady mě, ty pičo, no tak to bude hvězda dnešního večera toto. To je nějaká mamina, nebo já nevím prostě, to je... Kamo, já nevím, jako fakt, jestli se někdy ožením, tak fakt jako, jestli bych měl mít děcko tady s totým, s takovým člověkem, který prostě toto dělá na internet, tak já radši, zajedu si do Švýcarska a nechám si udělat eutanázii prostě. Z fleku. Tady tež nějaký koňomrt, vole, pink, nebo jak to je, Rainbow Dash, vole. Ty píčo, no tak to je Magic jak hajzl, to sbírám Magicy, ano, sbírám Magicy. Ukaž toto, nějaký tracker, vole. Sice nejsem gynekolog, ale každý den potkám nějakou píču. Aha, vole, chudák, mě doma líto toho děcka, vole. Sice nejsem gynekolog, ale každý den potkám nějakou píču, nejspíš asi cestou do koupelky, pičo, v zrcadle, že, vole. Sice nejsem gynekolog, ale každý den potkám nějakou píču. A ještě si tam dá ten vyjebaný chipmunkovský efekt, hej, kamo, typkový, hej, jak může toto mít děcka, když se to samo chová, jak vyjebaný děcko v družině, vole, normálně blbě mi je, hajzle jeden, běž pičo na pracák, nebo, nevím, vole. Víte, co se stane, když budete někoho srát? Vy, kluci. Takže když jako někoho budu srat, tak se holka dají párku, no. Takže já když svou holku naseru, tak půjde do ledničky a vezme si párek. To je dobré, jako to není moc relatable, no. Tady je, pičo, tady je vrtulník, vole, dajme si ještě raz vrtulník.
Vrtulník Revival, pičo. No vole, velice pěkné, velice příjemné, vole, tady je Tokyo Drift zase, jít, pičo. Oh, you're with her now? Okay. Okay. I guess I just have to show you her what you're missing. Co dělá, vole? Co dělá, pičo? To zmlátil sám sebe, vole, nebo co, jako? Ukaž, tady je, pičo, uzené koleno, vole. Udělejte šťastný obličej. Teď smutný. Tam neudělal žádný obličej, vole, očivně, takže celý jeho život je úplně smutný, pičo. Jak ten můj, no. Teď dělejte, že přemýšlíte. A naštvaný obličej. Ty vole, takhle. Takhle, jestli, pičo, bych ho někde potkal, tak si normálně myslím, že to je dement, vole. Ukáž, tady děcka v MHDčku, to je vždycky dobré. Co? Ty pičo, co to je, jako, hej? To nechápu. To je tak debilně, to nechápu. Dobře vím, že vše je pryč, že jsem ty brýle máš křivé, ty vole, jsi z něj sednul, nebo co? navždy ztratil ten náš klíč. Vzpomněl jsem si na všechny věci a můj život nemá smysl. F. Už nikdy k sobě nebudem. Kámo, ten týpeček vypadá normálně legit, jak... A i tady to má to Elko, jakože jak Lucas Dope, trošku, ale jako takový, víš, tak jak když ho kousne klíště a dostane obrnu, vole. Ukáž, piče, tady nějaký Harry Potter čínský, vole. Aha. No tak to je dobré, vole, to je pěkný TikTok, to se povedlo velice, no. To bylo pěkné. Ukaž toto. Ty vole, já normálně chci, aby je zase chodit na základku, jak toto jsem viděl. Toto mi udělalo úsměv na tváři, mě vytvořilo toto. Ukaž, pičo, tady je, vole, Hermiona vyjebaná. No to je Hagrid, vole. Dobré, no, tak toto se nevyjadřím radši ani. To nebudem řešit, vole, to jakože jsme neviděli, vole, ukaž to je co, vole. I'm not like other girls. When you wipe my eyebrows, they don't come off. My skin is my actual skin. When you take off my makeup, I'm not a different person. Tak to je true, no, docela, aj toto, já chci nějaké české dívky, ukaž, toto je česká dívka, určitě. I was busy thinking. Ježíš, to už nikdy nedělej, prosím. Prosím, to už nikdy nedělej toto. Uteklo mu to, Pičo, představ si, že jdeš a když už točíš ten TikTok, vole, což už je nejvíc low effort, vole, něco, co můžeš udělat, vole. A úplně dojebeš aj tu 7vteřinovou píčovinu a špatně si synkneš ten zvuk, vole. Tak já už nevím, jako to jsou lidi úplně nepoužitelní prostě do života, vole, když neumí ani toto udělat správně. Co to jako mělo být, vole, co to má jako za hodnotu toto, vole? Co to bylo jako? Ukaž mě ještě nějakého posledňáčka, vole, ukaž toto je co, vole, to se bude nějaký hevát, vole. Hej, nebudete věřit, co se stalo, ale já jsem normálně upadl do bezvědomí, můžete vidět, že venku už je tma. A stalo se to, že já jsem viděl tolik TikToků, že jsem z toho normálně chytil nějaký super cancer a kámo jsem normálně upadl do bezvědomí a teď jsem se probudil a
cítím jako svoji občanskou povinnost jít varovat vlastně populaci lidskou před TikTokem, ať se na to nikdo nedívá nebo dopadnou tak jak já. Takže já to jdu udělat, jo, tak se mějte fajn a třeba u dalšího videa se uvidíme, jestli lidstvo přežije, jo, tak dobré, tak zdar, držte palce, ahoj.